Můžete mi chvilku věnovat pozornost? Chtěli jsme začít 8, nicméně levý sektor už nahodil. Káva za 2,30, jo? Čaj koruna 80. Pivo bude za 2,80. Limonáda za korunu 20. Chycen nepovoleným způsobem. Bylo hodně sčítání. A pak tady máme pár karasů. Největší 36 stánek stále premává za retroceny. Tak pokud máte chuť se občerstvit, tak přijďte. Změna, další karas 36, Vojta Kratochvíl, poměřal pan Vaněk. Já mám trošku větší bubeň. Pan Mazánek taky tam s něčím zápolí. Jožko, poměř to, toho karasa tam. Jožka ráno říká, že se mu zavlnilo brko. Gaťák. Jožkovi se brko nezavlnilo už dobře 10 roků. Poslední minuta závodu. Zaberte někdo Jožka.
Vaškovi. Je. Luchej. Šárka jela dom. Já nevím, já jsem to vůbec neviděla. Slibuješ na svádí. Problematika třetně se tady v severní fjordy. Díky, Sašo. Vyhodnocení potom proběhne pod platanem a všichni uděláme společnou fotku. Mezitím jsem, než to hodinčáci udělali, tak jsem pálili Němci. Pan kníže to, ale už byl i starý, nedožil se to. Tohle to je originál v češtině, tam to přeložili do němčiny. Jasně. Tady je, to je popradět, to je babička. A pánové by rádi vám něco řekli a něco vám předali. Rád bych vám předal vlastně čestné členství, které nemohl předek převzít tady v kognitu, přestože ho přijel. Žádné druhé, protože dneska máme jenom tři pevní. A ořechovku nedostane, dostává tu platečku. Počkej, a máme nějaký to? Namíchal jsem si do litrovky. Liu. Litrovka prázdná. A kdo to? Dobša, byl druhé. Tak jo, tak děkuju, že jste přišli všichni, samozřejmě pokračujem. Včil to bude bratr blbý.